Po vydařené neděli, kdy probíhaly svatováclavské krojované hody, zábava zdaleka neskončila. Právě až v pondělí kolem poledne začíná ta fáze, na kterou se nejvíce těší mnozí z 60 párů krojovaných, stejně jako v uvozovkách obyčejní návštěvníci. Zejména ti místní, protože o takzvaném zpívání pod ořechem se v oficiálním programu hodů nedočteme. Unikátní na našich hodech tady v Dolních Banovicích na pondělí je takzvané zábava pod ořechama, kdy prostě spontánně se sejdou muzikanti a je tam taková spontánní neřízená zábava. V pondělí se tedy začíná dříve, než vypukne samotný program hodů. Méně formálně a zlehka. Nicméně právě tyto menší zvyklosti jsou to, co rozlišuje jednu dědinu od druhé. Doména Dolních Bujanovic je každopádně muzika. My jsme vyhlášeni celkově jako muzikantská dědina. Máme tady více než 20 různých hudebních seskupení, takže v to pondělí vlastně se tak pod ořechama, to je v oblasti vinných sklepů, sejdou muzikanti. Nikdo neví, kdo tam kdy přesně dojde, ale tak zhruba kolem poledne to bývá. A z ničeho nic tam třeba přijde cymbálová muzika na kytaru a tak různě a zpívají se různé žánry. A pak se tam vlastně sejdou muži, ženáči a jde se potom na ty ženácké hory v pondělí odpoledne. Od 15 hodin se konal už kratší pondělní průvod od kostela pod Zelené, kde se za doprovodu dechové hudby Lanžočanka pod májů konalo jak hodové veselí, tak večerní zábava, během níž se od mužáků do života uvedou ti, kteří se v tomto roce čerstvě oženili. Uvedu do života vlastně přiženěných chlapů nebo chlapů, kteří jsou nově ženatí rok, takže se přečte, kdo si koho vzal, jo, když je někde přespole, nebo když je aj domácí. Každý se uvede do života tím způsobem, že ho vyhodíme do vzduchu, trochu si zaléce, potom dostane takovým speciálním železným klíčem po zadku, že už je ženatý a tak to probíhá. A jak to vypadá v úterý? Rozhodně taky zajímavě. Kromě návštěvy přespolních se konalo převlékání krojovaných chlapců za dívky a dívek za chlapce. Holky vyslečují kluků z kroja, veznou si jejich červenice a košile a holky začínají, že jsou holky v kroji v kluckém. A děvčata, teda kluci jdou za děvčata převlečení, takže někteří se oblečují za nějaké maškary a tak dále a potom je taková zábava nedáš venku. Si? Dám si, dej ano, si. Dám si. Dáme tady kam, jako panu s mikrofonem. Je to od rodiny teda. Ano. Jako tady ano. Máme? Tak Šohaja. Šohaj navštívil, dobře. Marek Pospíšil. Co říkáš, Marku, na letošní hody? Pěkné, počasí se udělalo krásné, je horko. Vzal jsem pro hru kořálku, tak kazen si, jestli to není moc, ale hodila se, vypila se úplně do mrtě teda. Svatováclavské krojované hody v Dolních Bojanovicích jsou i letos důkazem toho, že folklor stále žije. Na rozdíl od mnohých obcí a měst neslaví hody po celý víkend, ale od neděle po úterý. Možná to odradí pár turistů, kteří zrovna nedostali dovolenou, ale jde o zachování určité tradice a ti, kteří ví, že právě tyto hody stojí za to, si čas udělají. My nejsme turisticky zaměření, my si děláme hody po našem. Je fakt, že my z té firmy máme celou závodky. Ano, v pondělí jsou lidé doma. Ano. Bojanovické hody jsou pro bojanovičáky a okolí. Přesně tak, a v pondělí hody a v úterý jsou opravdu jenom pro bojanovčáky, ale kdo dojde přes polní, bude vítaný samozřejmě a bude mu létý burčák do krku, tak dokud nezačne zpívat.